Včera jsem nastydnul, jestli bude zase taková zima, tak dostanu se na zápal plic. Tak nelez ven, zůstaň ležet doma. Co se ti snadno řekne, ty nemusíš pořád stát. Tady je příjemně. Ty dva dětky tu vidím každý den. Krásná hra. Amatéři to nezvládají. Nevydržím zápal pro hru. Ty výmluvy, smrt v rodině, nevypnutý plyn, migréna. Kolikrát už zničili zajímavě rozehranou partii. O čem to teď mluvíš? Živý šachy. Nejlepší jsou figury, které nemají zájem o dění kolem sebe. Ty vydržej až do konce. Jenom musíš dávat pozor, abys nezabil figuru své barvy. Nezabil? To mi jen tak říkáme. Víš, jak dlouho jsem o tu figuru usiloval? Střelci si přijdou na dobrý peníze. V téhle partii jde o něco jiného. Je to souboj dvou staříků. Bez diváků. Jakube, vem to za mě. Aspoň dneska. Tady nemůžeš stát, je to zakázané. Ale já nejsem divák. Já jsem tady za nemocného kamaráda. Za kterýho? Za bílého střelce. Aha. C3. Dobrý den. A C3 je nemocný. No jo, včera se to protáhlo. Ano, bohužel. Dobrá, pomůžu ti s převlíkáním. Nemáš cigaretu? V práci kouřit nemůžeme, ale teď před začátkem hry ještě ano. Když seš kouřit v práci, musíš vědět, jak na to. Dobrý den. Přicházejí naši hráči. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dnes jsou bílí vpravo. Musíš se naučit foukat kouř do kalhot, aby kouř vycházel spodem. Taky si můžeš vzít svačinu, ale musíš dávat pozor, aby papír nezůstal na šachovnici. Musíš vědět, jak to všechno tady funguje. Za krále jsou nejlepší peníze. Jeho práce je nejtěžší. Protože málo chodí, hraje jeho starý pán. Jakmile uvidí, že je na tahu, zaklepí mu na věšák. Často usne, takže máme takovou dohodu. Koukejte se. Černý střelec je sáse opilý. Ale to by neměl. Střelec chodí pořád rovně. Pozor, už začínáme. D2 na D4. To jsem já. B8 na C6. C2 na C3.
C6 na D4. Za minutu být venku. Ten se má. C1 na G5. Zašty. F7 na F5. Stůj rovně. Podívej se na něj. Zase bude dělat problémy. E3 na C1. C1 na F4. Co je? Pohybujeme se nesmyslně tam a zpátky. Skleróza. Dřív dokázali ukončit hru do 5-6 hodin. Teď je to horší. Aha. G6 na E3. G4 na H6. F5 na D4. Vidíš tu černou věž? Jaký má střevíce? Podívej, jak podvádí. Ale nebyl gong? Co jsi spal? Když už seš pryč. Dávej si na ní pozor. Žárlí na jejich královnu je velmi nepříjemná. Při zabíjení kope do kotníku. A dokonce několikrát udala starcům ty figury, které si sedly. Nedej bože, aby černí prohrávali, v tom momentě je nesnesitelná. Představ si, že jednou brečela. To jsou její šachy? Ne, ale je vášnivá hráčka. E3 na C1. D4 na C2. Doufám, že mě někdo zabije. To by musela být šťastná náhoda. C1 na F4. C8 na E5. Jseš mrtvej. Můžeš jít domů. Dík. Jsi žádná královna, jenom tady stojíš. Prosím tě, dej mi pokoj. Dlouho královna nebudeš. G4 na H6. Jak je? Máme převahu? Jo, zlepšilo se to. Seš dobrý. Když zabijeme všechny černý, tak jenom kreten by nedokázal dát mat opuštěnému králi. H4 na F7. Já už musím běžet.
Jsi zabitý. Já se do toho nepletu, ale ty si na ní dej pozor. Pomohl bych ti, ale je to moje zaměstnání, nemůžu dělat žádné podvody. Jinak by mě vyhodili. Ty jsi něco jiného. Jsi zabitý. Mrzí mě, že už musíš. Ahoj. Ahoj. Šach! Poslouchejte. Ukončíme to. Je tma. Staříci se už o hru stejně nezajímají. Já chápu, že chcete zvítězit. Ale sama dobře vidíte, že je to remíza. Pojďme domů. Když říkám šach, tak je to šach. Co je šach, dědo? Neslyšel jsi? Aha. Už jdu. Šach! My jdeme domů. Dobrou. Dobrou noc. Thank you.